Čaute lidi, já vás vítám u takového prvního videa z Ach je můj bože, za to tohle mám. Tak jo, mám tu Minecraft a vy víte určitě podle videa, názvu tedy videa, respektive o to jde. Bude to série Let's Playová, moje úplně první série, minule jste viděli určitě video možná Craftmanii, paření a Craftmanii, to se mi nechci vymazávat, protože to nevím, ale prostě se mi nepovedlo a chtěl jsem natočit toho sérii, co vám bude pomáhat. Pokud je slyšíte buďte, tak asi máte smůlu, ale nevadí. Takže bude to série ze serveru Mineplex, je to americký server a jak vidíte, je to docela lidí, takže tam jdem. Připoj se tam. Jo, já bych se tam na to připojit. Jinak tohle fakt natáčím po tom, co jsem vydal to video, takže vám nebudu říkat, jak to video dopadlo, doufám. Vydám to taky jak jde. To víte, to vydám určitě. Ale jinak bude tohle série, asi, kde budeme hrát jakoby určené minihry. Bude to začínat a jinak. Když budete psát do komentářů třeba, tak mi třeba nepište mi bláznivý singleplayere. To by bylo dlouhý a ještě fakt, to byste se namáhali. A pište BL, bláznivý singleplayere, anebo jsem už je přemýšlel, že bych mohl být přední nebzit. A možná si ten kanál přivedu, ty vole, jestli se mi nenačtete Minecraft. To si ze mě nemáš stranu, Lukáš. No měl bych všechno dobře nahrávat, Ach jo. To přece mi skoro nic nežere. Promiňte za špatnou kvalitu videa, ale jinak nic se s tím nedá udělat. Tak já to asi internet. Je to jak... Muku. Jak se to dělá? Nahoře vysílání, to vysílá blablabla. Upravit scénu. Úplně. Aha. Jinak to udělám, natočím nějaké video, abyste... No to je úplně fuk. Tohle je prostě takový... Když takhle jenom odkaz, když takhle dám, jak se to jmenuje. Tak jo. Ty vole, ten Minecraft by se už mohl načíst, ne? Jo, jakož své programy si tady můžu jako zavřít. To ti ještě stačí. Konečně login. Oh my god. Ach, můj bug. Oh my god, to si dáš srandu. Máme restartovat svůj game ještě jednou. Víš. Teď se mě. Tak jo, zkusíme s email serveru, takže to asi nebudu jmenovat tak, ale vyjmenuji to jinak. Tak jo, tak jdeme se na to navrhnout k tomu. To by to mohlo být. Wait. Tak co třeba? Agentin. A mám tam jiný skin, než jste viděli minulé video. Co jste se viděli skin, se jako zelené. Je to perfekt, já tam mám takový divný skin, který mi nevím proč, ale prostě mi to Game Team tak prostě dal. Víte, ale to uvidíte. Jinak, takže asi nahráme se nejnovější video. A jinak, jak vidíte, tady je eventní role, došlo se do prvního dosti, takže žádný speciál nebudu mít. Jak vidíte, tak já nic nemám, ale nemám VIP ani nic. Tak vás to i tak neodvrátí, tady je event, tady dáš
IP serveru vám dám určitě do popisku a čes, ale myslím, že ho všichni máte. Tak a na co půjdeme? Na co? No, mám ten dosky. Vím, je to trošku důl. Tak jdeme třeba na Lucky Wars. 100. Ty bo. Tak a Lucky Wars možná ne. A dnešní díl se asi budeme jmenovat po Skywars. Takže dneska pro tento díl se jmenuje Skywars. Nemají všichni skoro skiny z Game Teamu, víte, jako já vím, všichni mají VIP, já vím, YouTube si by měli být VIP. Já vím. A zkusím se zeptat do chatu, jestli se dá nastavit, že jsem let's player, protože to bych taky. Lomeno let's player. No, tak já píšu, no. Pokud někdo z vás tohle má, když tak se ji zeptám, a když tak mi to napište do komentářů, jak se to dělá, jestli vás, jo? Tak já píšu do chatu. Ne. Tak se to z playera. Jestli mi někdo odepíše, tak mu musím poděkovat. Fakt. Jestli se tohle video bude koukat, tak i tak mu poděkuju, protože fakt tohle jako chci jako takhle začít dělat. Takže to mi fakt nepomůže. Budu čekat, až se mi někdo odepíše, tak. A jestli musím mít určité odběratele, tak se z toho můžu. Když někdo hraje na to, no ale to je dost takový. Ano, prosím. Okay. Ahoj. No, já jsem se chytal. Podívat se, co to koupili. Kde to je? Ne. Nevím, tak prosím do komentářů, jo? Pod video. Takže to je to říkal. Tak jo. Je to normální. Mohl byste jako slyšet pozadí, to bude táta. A nic nechci, ani nic nemám. Jestli budu taky sekat, taky everywhere. No, skvělé, jsme to všichni spolu. Takže za chvilku začínáme. Držte mi palce. No, hra začíná, to vím. Kámo. Už někdo píše aspoň. Tak počkejte. Aha, kdo mi psal sakra. Asi někdo chce být vidět. Jsem mnou, úplně, asi nějaký, nevím, nevím, to takový. No. Které šli k Silvě, víš, jestli tam s nima byla. Beru. Ještě ty bloky. 16. Jo, já jsem byl. Nevím, někde měl být další, ne? Proč vyhlej?
Ne, já jsem ti říkal, že jsem na to Alčo, já nevím, o půl čtvrté jsem viděl za Alčo, Ne, že to mohl být to Alčo, pak jsem si tam. Tak to je blbý, tak to mi nevystačí. Bude, byla trošku kolona, Potom se. on se říkala, že to někdo nezná, že jsem to dělal, že to nezná. Jo. Aha, to jsem si nevšiml. Jako jo. Potom trošku, o, 10 ten debel. Tak asi ne. A máme 10 debel, to se mi docela hodí. Takže, teďkom půjdu na váš, jo, nemusí tam být. Nikdo? Aha, tak asi jo. Tak. Tady někdo, hola. Tady někdo. Aha. To já vyzval. A nebo mě to koplo. Kde je to koplo? Ach jo. Počkej. Kolik jsem dostal do krvu za to? O, 5 krvů. Asi kvíz. Asi na to. Ježiš. Ne, je to pěkné. A dělej. Jo. To je velké. Aha. Dostal jsem jeden token. A dostal jsem taky jiný. Pardon, že jsem chvilku nemluvil, ale já musel se soustředit, jo. To bylo asi trošku krátké video, protože tak jen se já zkusím to trošku pak příště vidět, tak jo. Takže
Měním asi na Game Team, to je na Game Team. Nevadí. Co tady bylo? Design. To se nedostanu. Ach jo. Co to si jako? Nic taky. No, počítače to je, že je to nějaký virus. Zase tam máš virus? Ale není tam virus, zahej. Nevím co, zase to chci něco pročistit. Neříkej, jestli to zase kouslo. Neskouslo. Proč na mě křičíš? Já nekřičím. Už na mě nastřuje? Nekouslo. Já říkám, že se to nekouslo. Petr. Chod mi do zrcadla. Jak je ještě tisko. No, já volám. Můžete dát si to taky a vypočíte. No? Jo, můžeš. Abych to svým končil. Má se zase přesunout. Ježišmarja, půjdu vedle. Se přenáší spolu. Dělej tady, jak jsem zavolal. Tak jo. Takže to by to bylo nejlepší. Tak nic. Takže pokud se vám video líbilo, tak je určitě podpořte lajkem ve tvorbě a já vymyslím určitě další hru, anebo udělal hru se Skywars sérii. Takže pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte like a pokud budete chtít až díl, tak jděte do videa. A čau.